Dobrý den, vážení přátelé. Vítejte u našeho nepravidelného pořadu. Dnes zde má Marka Beneše. Pane Beneši, co je to Rádio Pankrác? Dobrý den. Rádio Pankrác je nekomerční rozhlasová stanice pro centrální Prahu 4, která bohužel doposud nezahájila vysílání. A můžete to své počínání nějak zdůvodnit? Proč nezačalo vysílání Rádia Pankrác? To je velice jednoduchá otázka a samozřejmě odpověď bude taky jednoduchá. Zkrátka nemáme vysílač. Víte, pirátská ilegální rozhlasová stanice dnes schání vysílač pro vlastně s dosahem, který je pro nás ideální, dosti těžko. Jaký je požadovaný dosah vaší stanice? No, požadovaný dosah. My bychom chtěli vlastně být slyšeni po celé centrální Praze 4, to znamená, já mám mapu. Tady je mapa Prahy. Takže my bychom chtěli být slyšeni samozřejmě Podolí, Pankrác, Krč, samozřejmě části jako Nusle také, ale jenom okrajově, Michle, Vršovice, část Modřan, Libuše, Kamíku, uvidíme. A jaká je požadovaná frekvence vašeho? 107,7 VKV. A konečně poslední otázka. Zbližte nás nějakým vysílacím schématem, který můžeme od Rádia Pankrác očekávat. No, Rádio Pankrác bude vysílat každý všední den od 21 hodin večer, aby nás neodhalila české radiokomunikace, aby nás neodhalili. No a vysílací schéma, to není ještě jasné, jenomže zkrátka bude to nekomerční vysílání bez zpráv, bez reklam. Budeme zde hodně pouštět nekomerční skupiny, dále rozhovory se skupinami live samozřejmě, například skupiny jako preventivní opatření, rádi pronajmeme, čištění kanalizací a také samozřejmě Dopravdlens, porybní štramák, různé pořady. Také bych chtěl zařadit písničky na přání posluchačů a různé pořady debatní. Zkrátka, bude to velice pestrý program. Dobře, děkuji za rozhovor a příště nashledanou. Nashledanou.